A lovit? Tak dneska jsem šel zase ven natočit, teda se mi povede natočit pár zvířat zase. Uvidíme. Thank you.
daleko.
Dneska to bylo o něco lepší než minule. Něco jsme viděli. Jenom ty srnky mohly být trošku blíž, to škoda. Ještě budu muset jít blíž já. A bylo to dobrý, myslím si, že jo. Snad nebudu moc rozmazaný ty záběry, protože jsem tomu srnku docela přibližoval. Tak se na to pak podíváme. Tak čus.